Já mi to provlítlo nosem. Můžu to slíznout? Co děláme na ksichtě přitom? To nevymluvíš prostě. Tak, jdeme se podívat na show us. Tak, nejlepší momenty z postele. Ježíš Maria. Největší sexuální trapas. Kam oni zas tam určitě dají ty dobrý otázky a ty tam bude hero, hero. A zase se na nic nepodívám. Sleduj. Styl. Kráso. Ty kráso. Ty vole. Ajajajajaj. Jej. Jednou. Ty krávo. Dobrý, no. Dobře. To bylo teď nedávno. Když jsem měl tak v prdeli fyzičku, že jsem nevydržel takhle klečet a začali se mi klepat kolena. Tak to byl můj první sex. Moje poprvé. To a teď já se začala strašně klepat a brečet. A frér mi řekl, že to je shaking orgasm, že jsem v pohodě. Co? Začali se mi klepat kolena. Tak to byl můj první sex. Moje poprvé. To a teď já se začala strašně klepat a brečet. A frér mi řekl, že to je shaking orgasm, že jsem v pohodě. To je perfektní. A už tam jsem. Ne. A teď? Mm-mm. A tak teď už tam musím být. No ne. Ty vole, tak mi aspoň vyvolá. OK. Co to je, ty vole? Mi to udělala pusou, tak jsem vystřík tak moc, že jsem postříkal opravdu jako spoustu věcí, včetně televize. Já to budu pauzovat po každý odpovědi. Co to je? Já mi to provlítlo nosem. To je dobré, tohle je dobré video, to se mi líbí, to je vtipné. Jeho sperma. Ty prostě dělá to, že jo? A teď ty prostě nevíš, jestli můžeš nebo nemůžeš, jako úplně, víš. Takže jsem jí vlastně vyndal z huby. Teď už jako, že už budu, ona, že si ho dá zpátky. Já jsem se jí vycíkal úplně do nosu, vole. Sex, když mě bylo 14, to jsem myslel, že tam jsem, ale vlastně jsem tam celou dobu nebyl. Asi, že jsem se v noci netrefil. Já jsem ležela na zádech, on ležel na mě a myslel si, že je ve mně, ale byl pode mnou a vlastně prcal madračku, takže jako by, já tam jenom ležela a říkala. To se fakt lidem děje tohle, jako to si až prdel, ne? Asi. No jenom jsem ho tak nějak dával mezi půlky, no asi, nebo nevím, co se stalo. What? Jakože halo? Já nevím, netrefoval jsem se. Když jsme byli na swingers party, šli jsme tam s bývalou a jsme tam byli asi po druhý a furt jsme tam jako s někým nechtěli nic mít, tak jsme se zavřeli do klece. Teď ty vole, najednou se tam nahromadil strašně moc lidí okolo a nevěděl jsem, co mám dělat, teď mi tam začal vadnout, nevěděl jsem to. Asi po půl hodině ty vole, když jsem se jako přemlouval, tak jsem se konečně udělal. A ještě tam bylo tak nekon, úplně nejvíc trapný, že týpek nalezl u klece a jenom. Můžu to slíznout? Kámo, já ne, ty vole, co to je za video do prdele? Co? Co to je? Tak to vůbec. Se nějakou náhodou probudil po segry plese u její třídní doma. Když jsem ho tam necítila. Tak jsem si řekla, že to nejde, takže jsem řekla, že jedeme na benzínu na kafe a pak mě odvez domů. To je takový to klasický, jako když prostě je v tobě ten vzduch, že jo, nebo jako v té holce, tak aj. To prostě hnusně prdí. Ani jeden z nás jsme nevěděli, že se něco takového může stát, ale že prostě při tom sexu vlastně u té ženy vznikne ten podtlak. Že mi prdla. A potom to udělá ten prdlavej zvuk, když jsme se oba tak strašně lekli. Kámo, to není trapný, dítě. To je normální, to není trapný. Tak jsme se tak koukali, jestli jako to byl ty, nebo to jsem byla já, nebo jako co to vlastně bylo. To se mi stalo, že mě baba hulila a viděl mě byl soused. Asi žena snapchat. Byl malej brácha, no. Asi žena snapchat nejlepší kamarád mýho přítele. Když nás načapala bývalky babička. Chyně mě načapala. To bylo pardon. Zavřeláš tady. Jsme si to rozdávali v obýváku, tak přišel táta, že jo, a já jsem se zrovna zeptal, kam to chceš. Když nás chytla máma. Ale načapala mě máma. U ní v posteli. Já jsem měla být doma sama. Hodila jsem toho kluka za gauč. Tak zjistila, že tam já vykoukala a pověděl dobrý den, tak... Hulila. Ty pi... Jo, a máma mi musela nutně jít přečíst nějaký vtip z telefonu, takže... Cože? Dobrý den, tak...
Volila mi ho a máma mi musela nutně přečíst nějaký vtip z telefonu, takže to bylo takový blbý. Když máma přišla do pokoje, přišel do mého pokoje můj táta, stát jsem se snídaní a všiml si, co tam děláme, tak se tak zasek, položil ten tác na zem a odešel. Mě následně podala máma mojí bývalý při sexu, ale seděla mi na ksichtě přitom, to nevymluvíš prostě. OK, tohle je dobrý díl, tady to je dobrý díl, teď se bavím, opravdu se bavím tentokrát. Na dvě vteřiny jsem viděl, jsme navázali oční kontakt. To snídaně bylo fakt na p***k. Měli jsme jako vášního chvilku a druhý den ráno brácha u snídaně mě řekl, ty vole, taky jsi mohl si vzít, jako říct, abych si vzal sluchátka. To kde jsme to byli? Na tom, na babě, že na ty vělíce, jakože. Tobě stojí? To jsem s ním asi po druhý venku nebo první, že? Ale... Já bych si vzal sluchátka. To kde jsme to byli? Na tom, na babě, že na ty vělíce. Jakože, tobě stojí? To jsem s ním asi po druhý venku nebo první, že? Ale... Ne. To je normální, já tam nic nechto, že? Tak úplně jakože, kecáš, ne? V pohodě úplně, já jsem úplně hotovej. Tak jsem byl nespal s nikým, že? Tak jenom třeba hledě poleň a potom stojnu já úplně. Tyfo, nedělej to. Usla jsem. Jsi jsem usnul při sexu. Já jsem byla fakt unavená. Já jsem se jako lehnul na ní a začal jsem mluvit ze spaní. A pak jsem se jako pro takový mikrospánek jenom jako. Borby. Prostě spánek byl přednější a zábavnější. Promiň. To bylo skutkem, který se mi strašně líbil. A pak, když přišlo na to, tak to absolutně jako nefungovalo. A hledal tam dole, nevím co, ale hledal to špatně. Když jsem jednou dorazil k jedný slečně domů a než se šla osprchovat, tak jsem se sebral, zabalil si tágo jel domů. On by měl nějaký prostě divný úchylky. Jsem to nechápala jako. A on furt jako chtěl jízat prdelky. A já jsem říkala, že ne, že prostě to ne. A jako furt mě do toho překecávala a nakonec jako jsem to neudělala. No. Tak jsem se probudila v 5 ráno a rychle jsem odešla. To byl Adam, kámo, teď ti to taky napadlo, to byl Adam. Dala jsem domů. Asi vole, nějaká předčasná ejakulace, vole, nebo tak něco. Když jsem vydržel strašně krásně. Asi klasika každýho, 10 vteřinovka možná, ne, prostě rychlovka. Asi, že to bylo rychlý. Přišlo to na mě moc brzo a ta holka se strašně vysmála. Rychlá ejakulace, rychlý udělání. Jo, předčasná ejakulace. Asi když to trvalo jenom 3 sekundy. A ne stihlo vyndat. Ani se to nepostavilo, ani se to netrefilo, takže to nebylo úplně můj trapas, ale bylo to tak nějak trapný celá ta situace. Že když mi zvadl, když jsem si lehl na studenou země při prvním sexu. Se mi nepostavil. Asi když se mi nepostavil, no. Asi když se mu nechtělo. Asi když se mu nepostavil, no prostě. Prostě to nějak nepřišlo, no. Prostě se to nepovedlo. To neberu tak nějak jako špatně, ale je to takový trapný ta situace celá, že jo. Když mi týpek ve výřivce málem zlomil nohu. Asi nic. Co? Strašnýho, když jsem spadla z postele. Nevím, vyhodila jsem si kolo. To se stane, vole, to se stane. Ano, při sexu, tak jsem se cítila blbě. Prostě šukal a vyjelo to a silu to. Kamo, tady ten týpek vždycky, ty vole, už jenom jak začne mluvit, tak jak ho vidím, tak vím, že prostě to bude stát za to, ty vole, vždycky tady ten. Dělala jsem si koleno při sexu, tak jsem se cítila blbě. Prostě šukal a vyjelo to a silu to do análu, že? Na sucho jsem. Tak jako casually to drobilo. Potrefil, ne tam, kam se má, ale tam dolejc. Zapíštěla. To bylo jako na hovno, nebo jako pro mě to nebylo na hovno. A bylo to trapný, potom to poslouchat, že jsem to nemůžu. To bylo na hovno, nebo jako pro mě to nebylo na hovno. Zapíštěla. To bylo jako na hovno, nebo jako pro mě to nebylo na hovno. A bylo to trapný, potom to poslouchat, že jsem dement, že? Já jsem si prdnul. Když mě kouřila, tak jsem si usral. Že mě ten kluk rej... Nechtem. No, jo, my jsme spolu... dobrý, ty já jsem se lék, vole. Nechtem. Já mě úplně hrklo teďka, ty vole. Dobrý. Tělom spali a já jsem ještě měla teda krámy, ale jako mělo mi to už skončit. My jsme spolu spali a on když ho ze mě vyndal, tak ze mě vypadlo. Chápeš?
Když mi sklouznul kondom. Asi když jsme to dělali v parku a prasla mi šprcka a frérka mi řekla, jestli jsem se neposral, ať to nechám. Když jsme byli na parkovišti v autě a přijela tam policie. Že jsem toho kluka málem podlila. A já jsem mu říkala, že mi je špatně, že potřebuji blejt. A on mě vůbec neslyšel. Tak jsem ho strhla a utíkala jsem blejt na záchod. Asi, že jsem musela jakoby předstírat orgazmus, protože jakoby fakt, no jako bylo to trapný. Bylo to trapný, protože já jsem nevěděla, jako co mám dělat. Bylo to fakt jako na Oscara docela. Byli jsme na dovolený s přítelkyní a byli tam její rodiče, vlastně její rodina. A teď jako, že jsem dokoupil, nejsi prcha pohoda. A teď, jak jsme byli oba trošku připitý, tak umyvadlo, zeď dobrý. A ona se na mě podívala a na ten záchod, který byl v té malé koupelně, že prostě jde nahoru. Tak jsem se sedl, přísám 3-4 šťouchy a najednou prasknul hajzl, že jo. Prasklo a to prkínko, já jsem ho takhle držel a teď jsem prostě musel vyjít z té koupelny, jít za tím mým taťkou a říct, já jsem zlomil prkínko, ale reálně, já jsem ani se nedostal ke slovu, on tak se užíval, teď se na mě podíval, že držím to prkínko a tomu zblednul ksicht. Ty vole, mám zlomil prkínko, vole. Asi nemám, myslím si, že je to o vnímání, jako když se stane něco trapného, tak se tomu zasmějem a je to jako dobrý. Hra prodlouží letní večery pro tebe a tvoje kámoše. Na dovolenou, na vodu, do parku, k pivu, k vínu. 450 zajímavých otázek najdeš v popisku na profilu. To bylo dobrý tohle. He? Fak se to vykouklo. Říkal a vyjelo to a silo to. Tohle, prostě. Bylo to rovno, teda pro mě to rovno nebylo, no ale. To je prostě. Ty vole, dobré, tohle bylo super, tohle bylo vtipný. No a proč takovýhle videa lidi dělají víc? La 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 la